Čau bambulky a bambuláci. Do Bambule TV nám posíláte vaše videa, která natáčíte doma. A my jsme se rozhodli ta nejlepší zveřejnit. Tak se na ně pojďme podívat. Ahoj všichni, vítejte u mého prvního videa, já jsem Laura, je mi 12 let, moje příjmení je Podrazilová a moje nejoblíbenější barva je žlutá, modrá a zelená. Konce videa, snad se vám videjko líbilo, další videjka už budou takový jakože zábavnější, ale tohle jakože jenom to první, takový úvodní. A já se budu teda těšit a u dalšího videjka, ahoj! Dík za videa! A co ty? Chceš tu být taky? Tak nám pošli odkaz na video na náš mail. Tak čau u dalších vašich videí!